Díky lidi, vítejte u dalšího videa, my jmenujeme Arbixa, dneska jsem tady společně s Halovcem, ahoj. Ahoj. Jak vidíte, nacházíme se na dvojkových uhácorenech a jdeme si pro výhru, ne? Že si jdeme pro výhru. Jasně, ok, jdeme. Tak jo, máš pěkný modrý oči, mám sice hezčí, ale máš pěkný modrý oči. Díky, já to se ještě nedělal mojí kápy, tyjo. Tyjo, tam už tak hezky oči nejsou. Proč nemáš modrý oči na kápy? Není to pěkně jako urážlivý, když máš modrý oči, dáš si fialový na kápy, že se nestydíš za sebe. Pardon. Já bych se za sebe styděl, tyjo. No, každopádně dneska vyhrám, ne? Už jsme společně nějakou tu výhru dali, pokud se nepletu. Pár her jsme spolu hráli, hlavně. Pár, tak 10, ani ne. 8, 7. 7 her třeba. Takže už jsme trošku sehraní. Oba jsme úplně stejně gramlaví, takže je to v pohodě. A uvidíme, jak nám to jde. To jsem měl 5 kilo a byli jsme někdy tyho hrozně desáti, nebo tam někde v pozadí. Jo, no, se nechytli hackera, jak by to bylo dobrý, no. Jo. Poprvé, co jsem chytil Amoka, zabanoval jsem hackera na 30 let. Hold, prostě, co se dá dělat, no. Tady máte ukázku toho, jak jsem ho zabanoval. A taky to, jak cheatoval, protože to bylo dost nepříjemný. Ten Flyron. Má cheaty, kámo. Počkej, backup. Bekni to. Jak se jmenoval, sorry. A co si budeme nahlávat? Myslím, že kdyby na nás nezautočil ten hacker, tak máme velkou šanci na toto i vyhrát, protože jsme tam naběhli na jednoho človíčka, ve dvou. A ten človíček nás potom trošku jako vychytal a já jsem měl půlku životu od cheatera a týpek mě zabil. Halovec někam utíkal, umřel tam nějak jako na random, kdo ví. Hold, prostě, prostě pokazil nám to úplně hacker a Marvek zosal rage a dal mu ban na 30 let. Takže tak. Ale díky tomu, že jsem dostal rage a dal jsem borcovi ban, tak mohli lidi normálně hrát bez cheaterů, že jo, a dohrát tu hru nějak normálně, protože jinak by asi vyhrál ten cheater, protože měl nějaký rage mode activated a hitoval na tolik bloku, co já jsem ani neviděl, to co jsem ani neměl načtený junky pomalu. Ne, asi přesně. Tak, každopádně už mám kejvku, mám irony, mám kyblík, takže jsem připraven. Jak seš na tom ty? Našel jsi nějakou kejvku? Já tady vidím na minimapě kejvu, takže už tam těžím. Prosím, jak to není kejvka, co mám já, protože Halovec je známý tím, že mi leze do mých kejvek, furt. Ale furt, vždycky je Marvek, si ty jsi na minimapě hned tady, ježiš, to se jdu podívat za tebou, ty máš určitě nějakou dobrou kejvku, nechci zrušit, mám diamante. Ty máš určitě nějakou dobrou kejvku a ty tam máš průru, tak já jdu za tebou těžit s tebou. Tak takový přiteplený bráška Halovec normálně. To není pravda. To je pravda. Ježiš, já tady mám úplně chudý kejvky, můžu za tebou do průrvy, Marvexy. To je úplně normální, tyjo, u něj. Úplně normální. Tak, ne. Ale na to si člověk zvykne, no. No, prostě, hele, nechci jako rušit, další diamanty, dělat, mám další Cože? Diamanty. Další? Druhý teprve, to je v pohodě, to je nic. Kolik jste nejvíc načížil diamantů, pamatuješ si to? Nejvíc já za jednu hru kolik, ne? Stack a půl, myslím, jsem natěžil. Jo, já jsem měl podle mě stack a 40 nejvíc, nebo stack a 50, něco kolem toho. To je hustý, já bych chtěl někdy zkusit natěžit třeba dva stacky. No i natočit vlastně, no. Natěžil jsem dva stacky diamantů, oh, clickbait. Oh. Počkej, tady to proběhnu rychle. No, jakže budeme tryhardit jenom těžení. Jo. To nevím, jestli by bylo úplně cool. Budeme zakopat i v PvP části. Hej, ale to by možná i šlo, to jo. No jako šlo, ale bylo by to nudný, že jo. Že bychom jenom kopali v uhácerany, kopací uhácerany. Třeba to někoho zajímá. Řekneme, Game Novak vypne na jeden PvPčku v uhácerany a všichni jenom těží. Já tady vidím někde vodu a já bych si strašně rád. O, nádhera. Já bych si hrozně rád vzal do kyblí kolem. A mám dia. Ale nemůžu se nikdo dostat, je spousta lávy a to je úplně paradox, že tu lávu bych zalil tou vodou, ale ta voda je na druhé straně ty lávy. To je zlý. A už vidím tak. Aha. Mám samej lapis, ty, mám štěstí na tu modrou nějak. Modrá je dobrá. Za chvilku budu mít i dobrou barvu na vlasech. Jo. Bohužel no. To je tak, když challengenu lidi, oni se hecnou a příště až budu challengeovat o nějakou blbost, tak budu dávat víc, aspoň 50 000 lajků, to jo. 30 000 lidí tam je, ale chci tam 50 000 lajků. Lidi, tady normálně na tohle video, tak dejte 50 000 lajků. Fakt, do toho. Čekám na to, věřím ve vás, Marvoušce. A co udělá těch 50 000 lajků? Jem třeba jeden dřep. Tak no, tak to si myslím, že se vyplatí, tak to běžte hnedka sdílet. Tak pro nerda jako já jeden dřep docela jako náročnej, že jo? No, teď jasný, že jo. Jsem přece ten no-lifer, ty jo, jak všichni píšou. Marvík si no-lifer, jenom tady hraje na SGčkách. To je... V pohodě, no. Já nejsem vůbec no-lifer, ne, nejsem. Jsi lifer? Jo, přesně tak. Život, life, všechno je alright. Když mě to napadlo, no. Co jak, já jsem... Propojený mysli. Asi jo, tak... Když do mě hučíš už nějaký ten večer, ty vole, furt dokola a furt Halovec, pojď na test, jdem rád, pojď na test, furt dokola.
Tak co mám dělat, to je jak když štěňátko se na vás podívá, že jsem piško, to prostě nejde. Nejde říct ne, že jo. Nejde no. A jako tu šlo by, ale... šlo by, ale co se dá dělat, no. Hele, já si poberu další diamanty tady. Už, taky další už diamanty. Mám skoro na fullia, já už mám na fullia, tady když to dotěžím, tak budu mít na fullia úplně ideální. Výborně, dokonce i na dva meče, krásně, jsem připraven. Mám 30 levelů, teďko mi padlo, taky skvělý. Nějaký nedrvartíky. Ty když pustíš to natáčení, tak hnedka máš tolik diamantů, tak já nevím. No, náhodou no, právě mně přijde, že já když natáčím, tak mám menší štěstí na tu hru. Většinou mě to vychází míň, já nevím, jak je to možný, ale třeba já jsem hrozně dlouho nevyhrál sám, když jsem natáčel, a předtím, když si pustím sola, tak třeba každý druhý, třetí solo vyhraju, že jo. Ale když pustím natáčení, tak spadnu do pasti, vrnou se na mě 4 týmy naraz. To je úplně úplná klasika. Potom natáčím jedný UHC Arena na 5 dní třeba. To je prostě, ach jo, to je život. Mám 20 diat, jo. To je jako... Já 29, špatný, můžu ti jeden diamant dát? Kolik, že? 29 mám. Aha, tak to jo. Tak jo, tak já si vezmu. Když hezky to poprosíš, natěžíš, když jo? Budeš panáčkovat, tak ti ho dám. Budu asi nosit craftingy. No, tady se mi nechce kopat, potřebuji nějakou další cave kušet. Jsem se tady nějak ztratil. Počkej. Dobrá, já tady toho mám, já mám trhlinu. Trhlinu, jo? Jo. Můžu jít za teba. Já tady nic nemám, můžu jít za tebou. Už vidíš, ne, jak se cítím. Když sem vlezeš, tak nevím, jak tě podkopu. Wow, to tak to ti dám ban za griffing. Na 31 let? Ne, budu něžnější. 30 let a 264 dnů. Jsem přestal dostat ban na rok prostě a teď bys jenom odpočítával ty dny, kdy se ti vrátí tvoje YouTubeová kariéra. Já jsem tady měl ban na rok. Na rok? Jo, protože jako malý jsem se vydával za jednoho zpěváka a chtěl jsem tady YouTubera. ještě za anglickýho zpěváka, chápeš? A česky si psal? Česky. Aha, jo. To je hezký, no. A ještě gramaticky špatně, takže. Už chápu, proč Galactus říká, že jsi trošku hloupej. Dobře, díky, no. Zač. To byla lichotka, když jsem řekl jenom trošku. Jo, tak to beru, jako lichotku. Tak, hele, mám tady další kivku. Mám 4 minuty, to je docela v pohodě. Možná nějaký levely bych potřeboval ještě, protože těch mám fakt hrozně málo. Mám 39. Já 33 jenom. To je zlý, to je hodně zlý. Tak mi nějaký levely půjčíš, ne? No, za ty diamanty možná, jako jo. Za ten jeden diamant, jako jeden level. A ti klidně dám ty botly, jestli budeš štít. A v pohodě, já mám své botly, v pohodě. A tak 20, teda 40 je pořád lepší než 20, ne? No, jako je, no. Ty jsi nějaká charita? No, tak dneska jo. Ale našel jsem další diamant, tak to už je pro tebe, tady těžím. Už nepotřebuju. Aha. Ne, počkej, budu zpátky, mám jenom 23. Ty už nepotřebuješ, jo, tak já jdu hodit tady do lávy, jsem zrovna u lávy, tak ideálně tady přijdu rovnou vyhodit. Mám tu týpka, ajaj. Okay. Ajaj. Já tady mám taky týpka. Nejsme to my. Ne, no, nejsme. Měl počkej, jak se jmenuje, no? Fiflong. Jo, tak to nejsem já, no, výjimečně. Fiflong se zase jmenuje. Jsem právě chtěl říct, má na konci CZ to nejsi ty, já jsem si uvědomil, že máš nějaký na konci CZ. Máš asi dlouho ten účet, že? Protože CZ se používalo v letech, tyjo, kdy jsem začínal Minecraft. CZ, TV, podobně. Já už mám 4 roky, no, to Rigo. Já už mám díl, pokud se nepotřebuji, tak mám registrovaný v roce 2011. Ono je to na Mojang stránkách, nebo jo, teda na Minecraft, ne teďkom. Já jsem předtím ještě hrál za Zvarez, že jo, za Halo. Já jsem taky předtím hrával ještě za Zvarez právě. Já jsem hrával už od bety 1.3, teď nevím, jestli je to 2.11 nebo 2.12, nevím. Jsem hrál 1.5.2, to jsem fakt jako miloval, 1.5.2. Jo? Jo. Jsem tryhardil neuvěřitelně. Je ten nerdí Halovec, který tam tryhardí 1.5.2. Zpamatuju, když jsem byl úplně poprvý v Minecraftu, to bylo hustý, jak týpek na mě prostě, hej pojď, mám tady postavený hotel, pojď se podívat, a já prostě v tom světě, nic kolem, říkám, jaký hotel, co je hotel, tady ne. Úplně, že no, podívej se tady kousek, jak si spojnu, tak doprava, tady bys měl můj hotel, taky kopec tam jenom, říkám, to je hotel tohle. Úplně takový nechápčenko a Borez, ne, tady vidíš ten hotel. To bylo ještě v dobách, kdy jsme hrávali Crossfire hodně. Jsem hrával. Já když si takhle vzpomínám, když zaspomínám zpátky, tak já poprvé, když jsem stáhl Minecraft, to byla nějaká ta beta.
a já jsem tam mačkal vše různý tlačítka. Potom jsem si otevřel inventář a neviděl jsem vůbec, jak jsem to udělal, tak jsem se ptal babičky, která tam byla. A ona už vůbec nevěděla. Takže jako dobrý, no. To já si hrozně pamatuju, když mě kamarád učil kraftění poprvé. Že no, to musíš udělat, aby to vypadalo jako ten nástroj, třeba krumpač, máš tři nahoře, dvě tyčky. A já, ty vole, to je hustý tohle. To je jiná dimenze. Plně nový svět. A ještě jak jsem byl malinký, jak taky to pomalý chápání, ne, že bych teď chápala rychle, ale předtím ještě pomalejc. Aha, já mám přestak knížek, fajn, tak nemusíš těžit lapis. Lapis mám taky přestak, takže... Žeš? Okay. Jo, žiju, pohodě. Cože? Clickbait, ne? Jelovec umřel krutou bolestivou smrtí v lávě. Jo, exposed. No tak, ale to není clickbait, to se stává furt. Já vím, však s tebou hrávám. Jo, jo, a jo vlastně, my spolu hráváme. Ale mám 36 levelů, to je docela zlý. Hej, já tady mám emerald, tak pojď ke mně. 42, 43 a jo, tak emeraldy zrovna, 38 mám teďkom. Já mám 44 level. To není úplně ideálně, je tady zlato. Hej, já si dám jedno jabko, jo, protože fakt se bojím, že bych se dneska třeba zabil. To by bylo krásný, zrovna na videu, že? To by byla krásná reputace. Co tady uvidí 30 tisíc lidí to video a to bude reputace, co? Ale ne, hele, shodneme se na tom, že mi bagla voda, jo? Bagla mi voda. Jo, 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 všichni jsme to viděli, že ti bagla voda, samozřejmě, že ano. Tak jo. Ok, tady teleport. Dobře, jsi nějaký, jo, nepotřebuješ knížky, že? Tak nám udělej. A počkej, možná pojď nahoru, pojď nahoru. Jo, pojď nahoru, pojď nahoru. Kde jsi zase? Nahoře. Dík. Není záč. Rádo se stalo. Jelej Marvek si stav, ne, bože. Stavím. No dík. Stavím. To mi dělá furt tohle. Jsi hrozně smrděl, jsem tě musel vykoupat. Hele, to je ten fiflonk, jak jsem ti říkal. Jo, co jsi mi o něm říkal? No, že u mě. Jo. A jo, ono to portuje na tebe. Ne, na mě to portuje. No, tak ty jsi byl asi u toho kamoša. Takže my jsme byli všichni u sebe, aha, dobře. Asi ano. Tak jo. Tak, počkej, já si potřebuji dělat krafťák. Tím bych začal. Děje krafťák, udělej všechno a já... Tak, udělám si armor. Potřebuješ nějaký ty diamanty, šéfe? No, ne. Díky. Okej, okay, dobře, tak ne. Kolik máš levelu? 44. Mm-hmm. Kolik máš netherwartu? Co tě teďkom zase 41. Já, jo, já mám 22. Chceš dát 10? Ne, nech si to. Já to nepotřebuju, že jo. To je dobře. Jak myslíš, no? Potřebuji snižovat. Já vlastně nemám šelavičky. No vidíš. Můžu ti dát i ty moje, když se pak budeš štít. Unbreaking na boty to neberu. Sharpness 3, dobrý, beru. Sharpness 4, jo. Ty jo. Můžu ti dát Sharpness 3. Jo, tak to bych vzal. Díky. Máš ji tam. Díky. Tak, musíme spolupracovat. Musíme. Mám Death Stridera. To co mám Máš Death Strider, jo? Ale bez protectionu. A tak lepší Death Strider než dráte nevoka. Uha, no tak já jsem teďkom podělal, já jsem si dal, pozor, ten týpek jde k nám, nemáš prut, nejlíp. Který? Tady ten. A jo, nemám prut. Můžu po něm hodit blok třeba. Tak to nevím, jestli to zabije, ale bojím se toho týpka, on je takovej zrádný, koukej na něj. Jste týmu, no tak týmu, já nechoď k nám, bože. Vypadni, vypadni. Jdeš pryč. Hele, já snížím, jo, ty kontrolu, já jdu enchantit. To by mě neschodil, tyjo. Protože staví na nás, protože mě staví nahoru. Netuším, bojí se nás asi, ne? Šel, ale... Ne, radši nejdu, víme jak dopadá. Unbreaking tam nechce. Tak běž pryč! Možná týmo, tak ať jde pryč. Far protection nechci. Sakra. Ahoj. On napsal ahoj. Tak jo. Kámo, to je zlý se mnou. S těma enchantama. Pozor! To je parchant! Dobrý, dobrý, je mrtvej? Dobrý. Nice. Smetek jeden. Kurňa, tak právě mě to tady se mi málem seklo, kámo. Se mnou taky, kámo. Viděl jsem, jak jsi neměl helmu, kámo, no tak tohle. Kdyby jenom helma, jsi neměl ani kaloty. A tak helma je důležitější než kaloty, že jo? Ne, kaloty jsou důležitý. No, tak jak pro koho? No hele, nemám moc dobrý věci, ale snad to vyhrám. Taky ne. Pojď, měli bychom mít rovnou fightit, někoho vyfightíme, protože jo, takhle to zlý. 6 zlatý jabka si udělám. Já co? Nemám to. Breving, máš breving? Jo, tady. Tady položený je vedle mě, máš breving? Hele, tamhle někdo umřel. Hej, pojď dáme nějaký týpek. Jo, já ho vidím. Si dávám pouštěn a skočíme po něm. Jo, tak vydrž, tak já se taky vypiju. Ono si uteče. Nevím, no. Počkej, já se dám ještě jedno zlatý jablko, kdybych náhodou netrefil vodu dole. Počkej, to je zovíček, ten je docela dobrý, tak. A prosím tě. Měli trošku.
Ty vole. Díky. Díky. Tu vodu, ty jsi chtěl skočit do mý vody. Jo, aha, on dává vodu, já nemám to, no. Nep Strider. Spojoval jsi ty meče? Cože? Jo, spojil. Okej. Doplňujem. Aha, má prut, já jsi taky prut. Já taky. To musíme získat, kámo. Musíme to obejít tady. Tevul. Dobrý, jedet. Ne, cože? Já jsem se sem, já jsem se neviděl. Nice. Puh. Kurva, já mám plný inventár dřeva. Hodíš sem prosím tě brevink, vzal si brevink. Díky. Chceš taky nějaký ty? Hele, mám jenom strenčku navíc. Tak kdybys měl náhodou navíc, tak proč ne? Mám, já si ještě koupím tohle a... Výborně. Já jsem dement. Na, tady máš. Potřebuješ nějaký armor? Máš envilku? Ten Depstrider, nemám, ale můžu ji vycraft. Nemám dvě envilky. Tady máš ten Depstrider. Na. Jo, ty máš Depstrider? Jo, máš vlastně. Jo, vodně, no, jsem vychytal. Já jsem vzal vodně, on měl i s protectionem. Ale mám 51 jablek, kámo, lol. Nice. Jako normálních, ale. Jo, tady máš nějaký zlatý jabka, na, vem si. Jo. Marve. Děkuju. Mám 40 XP botů. Já 17. Vem. No, vem si těch 51 jablek, jako pro ten dobrý pocit si to vem. Ani. Taková charita tady na mě, ne? Počkej, jdem k sobě, naházíme se to navzájem. Takhle, výborně. Tak jo, jdeme. U vás 50 lidí a pak tady na nás. To je ten týpek, co byl vedle nás s tím enchantem, že jo? Jo. Tak já za to nemůžu. Tak počkej, já tady naházím víc vody dolů, do hotbaru. Ty máš asi dva asisty, co? Mám jenom jeden asist. Jo, dobře. Ale mám prut vlastně, koukám, tyjo, dobrý, pohodě. Mám prut, jsem spokojený. Jo, já nemám na prut, jaj. Tak nic, já mám dva taky tady toho lapisu. Já už bych chtěl někoho zabít, kámo. Je tady někdo, Lostka s Antisem hraje, to bude těžký. Já myslel, že tady jsou, jsem to chtěl obrátit. Nevím si zaplavat, pojď. Jdeme. Musíš plavat. Já bych chtěl někoho potkat, ale někoho, kdo není Antis a Lostka. To by se mi nejlíbilo. Při našem štěstí to budou první, koho potkáme, jo? Jo, ale to tak bývá, i když Galactus je proti mě, tak třeba během první tří týmů potkám Galactusa, vždycky. Úplně vždycky. No tebe taky, ty vždycky se přivaříš někde a koukáš po vzdálí. To bylo jenom jednou na streamu, co kecá. Jo, jenom jednou, víme. Hele. Karol Kop, to je nějaký kopáč. Karol Kop. Ježiš. Nebo je to policajt, Kop. Kde je tady? To je někde dole, pode mnou. Jo, on je zakopaný asi. Na něj asi kašlem, ne? A on nemá teammate, takže podle mě bude zakopaný. Kašlem na něj, nemá cenu se tady... Vítejte, mi to mohla být pas, že jo? To není dobrý. Já pastí nemám rád vůbec. Mám na ně velice špatné zkušenosti. Co stojíš? Promiň, už běžím. Tak já se dojím teda, dám si zlatý jablko. Hala, ovce. Aha. Ovce, budu mít prut. Jo. Nice, krása. A budu moc lovit ryby. Tak. To je hustý, jak si to ovci můžeš přitáhnout tím prutem. Jo, no. Můžeš i prasata, myslím, nebo ne? Nebo to je jenom... Asi všechny zvířata, ne? Nevím. Podle mě, ale nejde to tolik jako... Pozor, ha, bakatý, záda, Marve. Aha. Ten vypadá dobře. A jenom vypadá. Kamá to celé, jako jsem ti ten kill vy to vyčořil, to bys asi nebyl moc rád, co? Už bys mě asi naštval trochu. Máš jen vilku? Mám zase. Jednu porce, zase, na, prosím pane, ať vám slouží. Děkuju. Takže kromě bot jsem full protection 4, mám boty jo. Protection 3. Já mám protection, kam nemáš nějaký chestplay dobrý, já mám fire protection 3. Kam já jsem vzal protection 3 předtím. Aha, já myslel, no. Že máš, sorry kámo. Tak nevadí, v pohodě. To museli bychom se vrátit tam, kde jsme zabili toho týpka. A tam nejdu, to je daleko. No je to daleko, no ale. No, třeba už ten chestplay má někdo jiný, kdo ví. Mrknem na killy, jestli náhodou hal Antis, co má sharpness 4. Ne, sharpness 3, fire 1, okej, okay, to bude easy. Počkej, kde to vidíš nebo co? No, když otevřeš chat a najedeš na ten jeho meč, tak vidíš, co má za enchanty. Jde vidět. No jasně, ježíš. Já jsem o tom nevěděl. To si říkáš profík. Já už mám celý jeden kill, kámo. Mám celý jeden kill. Viděl jsi to. Jo, viděl, no, to fakt super, užitečná věc tady. Hele, týpek. Jo, už ho vidím. Ender, hele, to je ten, jak se jmenuje. Ten mob. Enderman. Jo. Toho bych se bál, ten se přemístí. A pozor, tě neschodí. Kouká na tebe hnusně. Tady je rozliv vodu. Jo, to je dobrý nápad. Oh, tady je. Jo, díky, že jsi tam rozhodl tu vodu. Už ti jdu pomoct nahoru. On po mě skočil. A minul pozor, tu vodu.
Čau, Endermane. Má tři srdíčka. Endermane, skáp Endermane. Pojď sem, Endermane, pojď sem. Už se neportneš, co? Oh. Musíš Endermana hitovat do noh, aby se neportnul. Okay. Takže ho taky hituj do noh. Proska z kapitáne. Má speedku, vypadá to, že jo, že? Jo, bude místo pro. Ale hele, já takhle obejdu. No moc ho neobešel. Ticho. A i když jo. Pozor, další. To je ta lostka z Antisa, jak to říká. Hej, prvně zabijem Endra. Prvně se zbavíme tady Endra, potom půjdem po nich. Nebudem strávit, půjdem do nich. Tak, dobrý, to bychom měli. Potřeboval bych, mám jenom dva kyblíky z vodu. Hele, jdem do nich, pojď dozad, pojď dozad, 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 pojď, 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 pojď. Já bych se nechal spíš. Ne, pojď, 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 pojď. Musíme teď, musíme teď. Příležitost. Tak jak myslíš, no? Jak myslíš? A dostal jeden. Lostka. Pojď, jdeme, jdeme, pojď, tady je naši, pojď. Mami. Nice, pěkně. Pojď, ještě Antis. Nice, tam nice, Antis si fakt toho schopnej to klašnout sám, jo, takže... Máš jen vilku? Já mám dobrý. Okej. Okay. Čarpne zpět, kluku. Okej. Okay. Tak jo, tak teď to bude na tobě tím pádem. To bude na tobě. Jo, ten chestplate, Duka. Co měla za chestplate? Protection 3, no to si beru. Nádhera, nádhera. Krása. Bylo to si od nás trošku hnusný na tu losku. Nevím, jestli chtěla jako jít jedna v jedna, jako já s Antisem a ty s Lostkou, to jsem moc jako to, ale... No, asi chtěla, no, bych řekl. Ale co už, no, hold, prostě, myslím pro vítězství, a ne pro nějaký tady čuťuňuňu. Hele, tady Antis, pojď, jdeme ho zabít. Jo, jdem na něj, jdem na něj. Tam šarpne zpětku, jdu po něm. A už drá, pojď Antisi, pojď, no jo. To koukáš, co? To na nás koukáš, my jsme dobří, co? Dnes tak bude točit zase video. Jdeme. Zadíme mu video. Proč mě hitl toho Wurmplankem, tyjo? Matkuje. Jemu se prej klepala ruka, nebo jsem to slyšel minule. A teď se mu klepe co, taky ruka? Když na něj utočil takhle dva. Kámo, pojď, ten musí být náš. Hej, nemusíš stavit, když máš, no dík za blok, díky. Pohodě, Marve. Díky. On ti to trošku boostne takhle. Jasný, jasný, boostne tě to, když tam dáš blok. Přede mě. Sorry, já chtěl. Já musel, sorry. Teď jsem se hodně zpomalil, kámo. Mám ještě na půl minuty, na půl minuty to, poušny. Máš čtyři srdí, má polovinu srdíček, vidím. Kámo. On s tím ho prucem, to měl jaký tilky. Když zabijem Antise, tak je to výhra. Myslíš? Já nevím, kdo je tady ještě dál naživu, nekoukal jsem. Já taky nevydrž, já ho obíhám, i když nějak jsem ho moc neoběh. Paterek se tady ještě, ten by mohl dělat problémy. Pozor, pozor, právě o tom mluvím. Pozor, já bych to stál, pojď to stáhnout, je tam i Paterex. Ok, já si refreshnu poušen, jak vydrž. Jo. Já nemám fire, jo, mám fire, dobrý. Pojď, jdeme v nich pryč, Paterex, fakt s ním nechceš bojovat, kámo. Já chci. Já ne. Aha, dobře, no. Nějaká panda tady běhá. Triantis nad náma. Teď on má výhodu, že nás může schodit, že jo, z té velké vejšky. Počkej, musíme nenápadně. Jak už má výhodu? Jsem zase evil, kámo. Počkej, nemůžu. Dobrej, dostal. Antisi, tak zemři už, sakra. Pojď Antisi, pojď. Nemůžeš mít nekonečno zlatých jablek. Zase zdrhá dobrý lump jeden. Paterex nám jde dozad. Antisi, pojď sem. Sakra, Antisi, pojď sem. Ale tady je Paterex, Paterex jde. Kámo, pěkně. Tak to bylo pěkný tohle. Pozor, už běžej. Oni šli do Antise, lol. Panda, pojď pando. Když zabijem pandu, tak zabijem i toho druhého potom. Jop. A tady je ten Paterex, ajajaj. Antis zemře na Paterex, no jasný no. Kámo, nahitoval jsem, jeboba. Počkej, do pandy prvně, on má mín. Já jdu do Paterexe, kámo. Máš tři panda, jdu po něm, jo? Tak já ti jdu pomoct. Ten nějaký další týpek, to si děláte srandu, kámo. Tam. Pozor. Prostě se mi semka musí nakvartírovat další človíček. Je, a kde seš, sakra? Tady u toho človíčka, u pandy. No, pozor, jde tam Paterex, pozor. Tak jdem po něm? Můžem, ale pozor, už tam je u tebe, už tě vidí. Pojď ho. Mám málo, pojď. Mám dvě a půl, pojď. Já si dávám jabka, já mám tři a půl. Mám jabko? Co mě to vyjelo z Minecraftu? What the fuck? Mě to vyjelo na týzby, kámo. Protože to kazíš. Ne. Už jsme mohli zabít. Kámo. Za náma jsou další dva, tři lidi, jo? Tak bacha. Kde? On se vrátí za tím jeho teammatem určitě. No, když on je mrtvý, ne? Ten ne, není, že? Není. On se vystavil nahoru, kdybych to stíhal. Na mě samřel ještě další člověk totiž. Tak pojď.
Ten netuší. Oh, další. Jak moc to netuší. Dobrý den. Jeden. Patrik, se tady. Oh. Mně dochází prud normálně. Fakt? Mám rozbitej. Pozor, za náma ještě byl jeden. Okej. Okay. Já to jako myslel. Jo, tady někdy jabkuje, počkej. No právě, tamhle. To nevidím. Tady. What the fuck, kde je? Tady. Jaha. Lumperen ti zdrhl. Říkáš, pojď sem, kámo. Skočil dolů, Matěj, na to se možná vykašlem. Musíme zabít toho Paterexa, jestli říkáš, že je tak dobrý. Za ní teďkon. Ty bys neřekl, že je dobrý, tak bych se pod ním vrhl hlava nehlava. Ale týkom si řekl, že je dobrý, tak jsem mě hrozně znervoznil, takže za to můžeš ty, jestli prohrám. To já? No ano, protože jsem mě znervoznil. Tak kdo je dobrý a kdo ne, jako. Ne, tak prostě řekni, jde mi zabít, ne? A já si řeknu, jo, tak dobrý, jde mi zabít, pohoda. Abys byl připravený. No pojď po nematýska prvně. Jo, jdeme. Ten je v bordru, takže ten by mohl být. Jo, aha, on ti dává, jo, pěkně. Schodil mě, no. Dává, dostává, au, tak dostávám. Nice, pohodě, pěkně. Musel jsem ho vyžrát, mám nějaký killy. Jo, pohodě, jasně, pro video, že jo, no, chápu. Hele, ještě jsme my a ten Karolko, který byl zakopaný. No a ten Paterex, kámo, no, to fakt bude boj. 1v1 chce jít. Jdeš první? Ne, tak jo, no. Počkej. Co? Tak dík, no. Tak jo, tak jdem na to. Páťo, nech mě vyhrát, kámo, nech tím, že... Kámo, už nemám fire Amo. Resist. Tak pojď dalej, pojď, uvidíš. Ne, jedna ve jedna, to je férový tohle. Já skapu. Já vidím. Ty mu vážně zdráš do kejvky, jako vážně. Jo, a tak kámo, teď bude dobrý, bude sakra dobrý. Mám tady takový pokoukáníčko z prvního pohledu tady, pé, nejbližší divák. Pěkně. Máš méně životu než on? Pojď ho. Pojď ho. Tak to asi ne. Asi umřeš, kámo, asi... Pojď! Pojď, ooo, mu zbylo srdíčko, kámo! Kámo! Jedno srdíčko mu zbylo, wow, tak to bylo drsný. Takhle prohrávám vždycky prostě, to je nemožný. Tak co, půjdeš s ním teď, nebo? Aha. Cože? To bylo hezký. Vem si z něj tu hlavu, může se ti hodit ta hlava. Já nejsem moc dobrý v PvPčku. Pojď, to dáš. Davy kritikali zkus. Má tři. To je lepší, kámo, to dáš. Pojď, má míň. Pojď, to dáš. Pojď, má fakt low, kámo. Jedna a půl má, kámo, pojď. Jsi si dělal jabko, to je pytle. Pojď, kámo. Jedna a půl má, kámo, dej mu, pojď. Kámo, jedno. Půlku má, on má půlku, tak se dožer. Ne. Jsem posral, kdybych to trochu domyslel a dal si tápku, tak bych ještě měl větší šance, ale dobrý, hele, druhý místo je v pohodě, mám 7 kilo 2 asisty, to je docela cajk. Ale wow, GG, ale nestihl jsem napsat chat, ale GG. Wow, to bylo hustý tohle, to se mi líbilo, tam sahna se mi hodně líbila. Wow. Půlka srdíčka, no, co se dá dělat. Kešpani, doufám, že za dnešní pořad svůj HC nenu líbila, pokud ano, budu moc rádi za nechat like při odběrném kanálu nebo na kanál Halo Psy, který v popisku, mějte se krásně, zatím ahoj. Ahoj. Jo, mimochodem lidi, těch 50 000 lajků čekám, jo.